to mi na mojím kontě zůstalo peněz, narůstalo konto, furt nalezl nahoru a bo mi něco furt dělat, tak jsem říkal, ne takové, že dá mi kartu a ty stará sama o to, já ji to nebudu furt vybírat. To se musí hýbat, ale to potom učet, ne narůstat jedním směrem, to musíš nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů. Je to tak nudo? Dolů. To tam není pohyb, oni ho zamrazí potom. Máš tam furt navrch. A nebo furt něco po tebe chcou potom. Ještě to, když furt ti tam narůstá, oni furt nám dají půjčky, ještě větší. To je na hovno potom. Kubo, ty to točíš, víš? Ty, já ti je šláhnu, víš. Kubo, to se nesmí. Máš povolení od... Já jsem příslušný, já mám to... Já jsem zaměstnanec ministerstva vnitra, a ty mě nesmíš natačit. Už tam si... Když to někde zneužije, víš? Ale ne, fakt, je to bacha na to, ty odposlech mi příslušníka ministerstva vnitra a to je prostě blázen. Jado, řekni mu to, víš, co to Dneska Paroubek může dát odposlech kde? Paroubek nemůže dát nikomu, může, ale nesmí příslušníku ministerstva vnitra. Jado, je to tak? Jaký to je prostě, když budeš odposlechovat příslušníka ministerstva vnitra? Pojď se neho, jo. Mě furt poslouchal. Po mě natačí. Vlastní minister... Jo. Ne, vnitra Jarek, ne? Ne. My jsme popletli. Tak mi to dej? No tak to mám, ne? Já jsem čeho? Co vlastně mám za Ty jsi průmyslu, vole. Polož to! Tak to pozdrav, že to pálí už. Dobré, proč jsi takový... No, víš, to jsou ty, jak to pivo kapala vždycky do klína, že? Já skopil jsem to za Michala. Proč jsi tak to protivný? Proč se Kuba to natáčí, proč ty budeš hloupý v televizi? Rodina ještě protivný. To je moje rodina. Jak? To vidíš. Jasně, slyšíš to je moje rodina, jo, ne tvoje. Já teď to na ten nožek a pak to si hodíš, nebo na poklad. Na. Já ti dám na mamko, polož si to tam, to vidíš. Už jsem se trhla. No tak. Tam není ještě cukr? Ne, já ti tady nesu, aby si znamenal rodinu. Na stole tam jsou... Dívejte, to je podlízání. Ministrovi, Jarno, ministrovi a... Já tam s tím nejdu. Ministrovi a... Jak podlízání? Normálně mu to manželka třeba. Kostkovou.